V následujících minutách připomeneme projekt Na Bílou horu a s ním spojenou výzvu k netradičnímu výšlapu v pyžamech a vylosujeme výherce v soutěži o vstupenky na koncert Ivety Blanarovičové. I po prázdninách pokračuje projekt evidovaných výšlapů na rozhlednu Bílá hora. A kromě toho si můžete výlet k rozhledně užít i netradičně, formou recesního pyžamového pochodu. Večerní netradiční výšlap začíná v 19 hodin a koná se pouze v případě, že nebude pršet. Aktuální informace najdete na facebookové stránce a webu projektu Na Bílou horu. No a nyní vylosujeme držitele dvou vstupenek na benefiční koncert s Ivetou Blanarovičovou, který se chystá ve středu 23. září v 18 hodin v Kulturním domě Kopřivnice. Večer pořádá Daniela Seidlová a TK Gradus Štramberg. Letošní třetí ročník má pomoci s financováním aktivit pro děti se svalovou dystrofií a sportovních aktivit dětí z mateřské a základní školy Motýlek. Ještě před vstupem do sálu bude připravená výstava maleb obdivuhodné malířky Barbory Sedláčkové. A k té se vázala naše otázka, kdo nebo co je působiska. Správně bylo B, dívka, která maluje pusou. A vstupenky na charitativní koncert vyhrává Marta Lípová. Výherkyni gratulujeme a vstupenky budou převzetí v našem televizním studiu. Více informací získáte na uvedených kontaktech.